Milé děti, povím vám pohádku o jednom silikonovém kopečku. Bylo, nebylo. Byl jednou jeden kopeček a na ten se jezdilo sockou číslo 143. Na silnicích panovali přívětiví řidiči a snažili se zpříjemnit chodcům jejich každodenní pout, jak jen to bylo možné. Bydla tu taková zajímavá a místy i přítulná zvířátka, kterým se říkalo studenti ČVUT. Bydleli v několika útulných králíkárničkách a ve svých kotcích udržovali vzorný pořádek. Celé dny pilně studovali, aby dělali radost svým vyučujícím, panu rektorovi a v neposlední řadě svým drahým rodičům, smutně v domovech testujících po ztracených ratolestech. Z každičkého kotce králíkárničky vedl tenký, ale dlouhý drátek. Ústil do trošičku většího kotce, kde byla spousta zajímavých mašinek a blikajících lucerniček. Ale nebyly to obyčejné lucerničky. Byly totiž kouzelné. Po drátcích běhali hrozně rychle malí trpaslíčci a v baťušcích na zádech nosili nuly a jedničky. Byli to jedni z nejrychlejších trpaslíčků, co kdy sloužili studentům. Za jednu sekundu jich po drátě proběhl až 1 000 000. Nosili jedničky a nuly do takových bedínek, co měli studenti položené na stole. Na těch bedínkách mohli studenti sledovat, cože to vlastně tropili vlk s karkulkou doma po nocích, když byla babička pryč a myslivec na honu. V jedné z králíkárniček byla taková zajímavá místnost, říkalo se jí klubovna. Do klubovny se studenti chodili smlouvat, zda zakoupí další kouzelné krabičky s blikajícími lucerničkami, nebo všechny peníze utratí za jiné, přínosné věcičky. Vedle klubovny byla taková pěkná místnost a v ní na stolech spousta krabiček. Tady se studenti mohli vzdělávat ve všech možných oborech. Mimo jiné se zde učilo, jak používat ty kouzelné mašinky, co jich to bylo všude plno. Této školičce se říkalo Cisco Networking Academy. Pokud chtěli studenti vědět, jaký software používat, aniž by raději hajný přišel, mohli se inspirovat na světoznámé akci zvané Open Weekend. Na jiných známých akcích se mohli dozvědět, jak používat Linux, anebo jak zašifrovat data, aby si vlk nemohl přečíst, co si povídají karvůka s babičkou. Všechny tyto akce, jakož i všechny ty drátky a kouzelné mašinky, měl na starost jeden studentský spolek a ten se jmenoval Silicon Hill. Byl součástí větší, velmi tajemné nadnárodní organizace, združující i ostatní pohádkové bytosti a studenty, zvané Studentská unie. V každé 2K+ první králíkárničce měla zvířátka k dispozici několik zajímavých doupávek, kam se chodila po nocích učit. A to je, milé děti, konec pohádky o silikonovém kopečku. Celý tento pořad sponzorovalo Audiovizuální centrum Silicon Hill.